Zdravím Praha, včera jsme slavili Vánoce, takže dneska je jasný, že je boží hod. Dáváme si slavnostní obídek. Co to máme, Adame? V obídku máme kachínku s knedlíčkem a libovým zelením, to je skvělé. Za což bychom chtěli poděkovat Kubovým rodičům. No a taky bychom chtěli poděkovat Brňákům za tenhle super vánoční dárek, který navozuje atmosféru Vánoc na našem záchodě každý den, takže díky moc. Uživejte druhou stranu dálnice a mějte